zeptám, může to být důležitý. Co je to? Ale odmítla, existuje výrobek, který to vyčistí. Pouze to nastříkáte a Je to domů obchodní, ale tady došlo k vraždu. Dvakrát. Protože se mi rozmáčkalo odpadu. no, takže zkuste zpracovat. Takže si vám doufalo, bleslo trochu. Otevřelo základu bezpečně, udělalo tuto nechutnou výzovou scénu a chtělo vás zabít jenom si něco zkoušení. A jo, je 15. Vátek je krajčat, tak se rozšlo. To nepravděpodobně, ale musíte mi věřit. Vy děláte výzkum, na krajčat. My jsme ho tam. To ještě někdo jiný nějaké do krajčat. Ne, úplně. Takže vaše důvěryhodnost je někde mezi prodejcem ujetých aut a televizních kamer. Potřebují něco konkrétního. Něco konkrétnějšího? Já mezi třemi 14 nejlepší v mé univerzitní třídě. Byla jsem prezidentkou debatního kroužku, druhou kapitánkou hokejového družstva, šampionkou ve vybití 16 bulvarů na čas dětím spolku. Neodejdeme, dokud nebude nevyrovnání. To je můj výrok, detektive Boyle. Mám víc než dost důkazů o své důvěryhodnosti. Vy si myslíte, že můžete mé vlně pochybovat o mé pravdomluvnosti? Tak to vám myslí něco řeknu, pane super dokonalý. Tak to, posloucháte něco? No tak co? Zautočili na mě. A to úplně bez příčiny. A vy máte sloužit veřejnosti. Tak služte. Reklama.